dítě. Dítě a bojí se. Kolik je tu dětí? Šest. Kolega mě držel při čele a kolegyně mě nutila přečítat nějakou pasáž z Bible. Ahoj, já jsem Patrik a s Martinem, který je dnes za kamerou, natáčíme v rámci projektu Vize o zajímavých tématech. A tím dnešním je vyšetřování paranormálních jevů. Jsme u Robky a vzali jsme se sebou jenom pouze základní vybavení. Akustický gosmetry, K2, PSB 7 a zkusíme tady navázat nějaký kontakt. VTP je vyšetřovací tým paranormálních jevů, nebo chcete-li lovci duchů. Publikují na svých sociálních sítích a kanálech děsivá videa, fotografie či audionahrávky, u kterých leckdo zpozorní. Je to ty ta žena, co chodí tady po silnici? Nevím. My jsme k těmto věcem skeptičtí a tak nás zajímalo, jak takové vyšetřování probíhá. S týmem jsme měli možnost natáčet v budově bývalého plicního sanatoria v Kostelci nad Černými lesy. Vzhledem k minulosti a faktu, že zde zemřelo spousty lidí, se právě na tomto místě mají vyskytovat paranormální jevy. Potvrdit nebo vyvrátit to mají naši vyšetřovatelé. Jmenuji se Radek Garžík, jsem vyšetřující člen vyšetřovacího týmu paranormálních jevů. Jezdíme na místa, kde vlastně se udály různé události, já nevím, vražda, sebevražda, nešťastná náhoda, jo, nějaký úmrtí, kde prostě, jak se říká, straší. Tady ty místa, jako jsou sanatoria, tak prostě to je smrti prolezlý. Jo. Tyhle ty místa vlastně dokumentujeme. Už během obhlídky nám Gabriela, člen týmu, pověděla, že ji jedna z entit napadla. A údajně to nebylo poprvé. Pocházela jsem tady dle tu léčebnu, vlastně to sanatorium, a všimla jsem si, že pod okny je takový malý náhrobní kámen, jako by bylo tam napsáno R.I.P. Vzpomněla jsem si na to, jak nám tady historik vyprávěl, že spadla nebo že skočila ženská z okna, tak jsem se na to šla podívat, že si to vyfotím. V tu chvíli jsem si ten náhrobek pohladila a začala mě pálit a brnět ruka a to mě úplně zčervenalo. Když jsme byli na hradě Houska a nějakým způsobem při sánci si to do mě vlezlo, v podstatě já si nepamatuju z toho vůbec nic. Kolega mě držel kříž na čele a kolegyně mě nutila přečítat nějakou pasáž z Bible. Vím, že mi bylo hrozně špatně. V minulosti byli duchem napadeni i další členové týmu. Jsou takový případy, kdy ty entity zautočí. Klukům se stalo, že přijeli z akce a třeba byli poškrabaní, pokousaní, jo, že z ničeho nic jim na zádech udělali škrábance, kousance. Je to zvláštní, ale je to tak, jo, protože ten člověk většinou cítí na zádech, když ho to třeba poškrábe na zádech, tak tam cítí neuvěřitelný pálení. Jo, to je prostě ten útok a zaznamenali jsme, že kolega říkal, a nějak mě pálí záda, si sundal tričko a viděli jsme, jak se mu takhle přes záda dělají tři škrábance. Bylo to minulý rok na jedné anonymní akci. Samotné vyšetřování obnáší důkladnou přípravu techniky, stavbu zázemí a rozmístění kamer, laserů a senzorů po celém objektu. Vidím tady nějaký, tady ten vlastně generátor nějakých tady těch teček. Pokud tam projde nějaká entita, nějaký duch, je to laserová past. Vidíme. Jo, je to laserová past. Jakmile je vše připraveno a slunce zapadne, akce může začít. Jestli jsou tu s náma nějaký děti, můžete přijít k tomu zelenému světilku a dotknout se ho. Děcko. Děti, je tady. To je ta holčička a já mám úplně, ona mě drží. Já to cítím. Já jsem takhle vysoká. To by odpovídalo 4-letému dětku. Mm-hmm. Takhle vysoká.
čtvrtá dcera. Ještě jednou se zeptám, kolik je tu dětí? Šest. Nádherná číslovka. Děkujeme, krásně. Jste šikulky. Upozorním, že ten spirit box je bez antény, takže není možné na to chytnout v rádiu. Můžete mi říct, kolik nás tady je? Pět. Řeklo to, že opět. Tebe? Mhm. Ale co ten takový dotek? Záhadné stíny na termokameře, hlasy dětí z radiopřijímače nebo přímo fyzické doteky. Šlo opravdu o skutečné projevy nadpřirozena? Nebo do vyšetřování zasáhla kombinace rušení okolí a lidského faktoru, kvůli které jsme z přístrojů slyšeli to, co jsme slyšet chtěli? Pak člověk si říkala, že si viděla ten šedý stín na termokameře nebo něco takového, jak jsem tam potom běžel. V tu dobu potom, chvilku potom, je tam slyšet krásný vydechnutí. Ačkoliv jsme s Martinem žádný výdech neslyšeli, vyšetřovatelé měli mít nahrávku, která dokazovala, že nejde o hlas nikoho z přítomných. Nebo to spíš nádech? Ne. Nebo nějaký pozdech tam bylo. Ale to... Podobných důkazů nashromáždila skupina nespočet. Naši skepsy, zda důkazy vůbec mají nějaký racionální základ, prohloubila ještě členka klubu skeptiků Sisyfos, které jsme ty nejzajímavější záběry ukázali. Takže vlastně už tam jdou s tím, že tam chtějí prokázat, že ten paranormální jev je, tak jdou tam vlastně se špatným předpokladem. Protože já, když něco testuji, tak musím se snažit dokázat opak toho, co já si myslím. Tam u těch vyšetřovatelů, ať se jedná o nějakou českou nebo zahraniční skupinu, je problém, že se nehledá nejdřív ta přirozená řešení a že se nevylučují všechna přirozená řešení. Klasický Ghostbox, tak ten právě s ním má ty radiové vlny, takže to mohl být nějaký úsek z nějakého rádia. Pokud to byl nějaký citlivý diktafon, tak to mohlo přenášet z vedlejší místnosti, jestli tam ještě někdo s vámi byl. Tam těch přirozených vysvětlení je opět zase mnoho. Milane, já tady mám pohyb. Každý paranormální jev, který je nějakým způsobem tvrzený, je samozřejmě fascinující a můžeme na něm bádat, jak je možné, že takový je. Problém je, že žádný z těch paranormálních jevů nikdy nebyl zaznamenaný. Ať už jsme slyšeli nebo viděli cokoliv, nemůžeme říci, že šlo o duchy. Ačkoliv mělo natáčení v Kostelci tajemnou atmosféru, nikdo nás nepřesvědčil o tom, že by šlo o paranormální jevy. A co vy? Věříte na strašidla, na duchy, na nadpřirozenu? Pokud ano, pochlubte se ze svojí duchařskou historikou tady do komentáře. A pokud se vám epizoda líbila, nezapomeňte kliknout na odběr, like, rád zvoneček. Ať vám žádná další